promiňte, náš mechanik je absenter, fluktuant, maroder a idiot. Nerad to říkám, ale náš mechanik je navíc opilec a sem tam i s gramofonem upadne. To samozřejmě přístroji neprospívá. Stelo, prosím vás, přineste nějaké náčiní. Buďte konkrétní, Done Alfonso. Náčiní, to je příliš široký pojem. Hasák, Stelo, na jemnou mechaniku zásadně hasák. Teď mě zbývá jenom věřit a doufat, že nepřijde opravdu s hasákem. Totiž o technických schopnostech žen říkává náš mechanik opilec, že... Promiňte, nedá se to po něm opakovat, ale má pravdu. Hasák? Stelo, okamžitě zaneste věc tam, kde jste ji vzala. Ale rychle! No. Pojď sem s tím, honem, tady, vzňalo se táborák tady, busy, stříkadlo nějaký. Dobrý. Done Alfonso, obecenstvo umělce někdy i zmlátí. Nemějte starost, Stelo, kdyby, jak si nám publikum dalo najevo svou nelibost, tak mám dojednáno s pojišťovnou, že to bude brát jako pracovní úraz. To vím moc dobře, Done Alfonso. Poslední dobou vyděláváme víc na pracovních úrazech, než na umění. Jdu na věc.